Jedním z problémů toho obývacího pokoje je určitě nedostatečné světlo. Je tam jedno takový malý stropní závěsní světýlko. Ten stávající lustr nahradíme jako v podstatě pavoukem, který má pět nohou, takže pět zdrojů místo jednoho. Potom v té chodbě vytvoříme, tam si budeme hrát trošku s ledkovým osvětlením. Budeme si dokonce hrát i s nepřímým osvětlením. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak vám můžu pomoct? My bychom chtěli umístit nějakou LED technologii do našeho projektu, svícení a i nepřímý osvětlení. A potom my máme velký problém, to je to starý barák. Takže co nejméně bychom rádi zasahovali do stávající elektroinstalace. To by asi nebyl problém, ani nijak jako finančně náročný případně. Na trhu jsou také variabilní systémy v dnešní době, bezdrátové, kde v podstatě k každému světlu bychom dali určitý prvek, který samotný jako nahradí ten standardní vypínač, tu klapku, kterou používáte. Už se nemusíte tahat k tomu žádné kabeláže, vezmete si prostě libovolný vypínač daného z LEDu, jak vám bude vyhovovat, a nalepíte si ho, kde ho potřebujete. Potom ty funkce, co to bude dělat, jestli to zapíná jedno světlo, 10 světel, nebo jestli to ovládá žaluzie, to už je nám jedno. To si tam dokážete potom nastavit a upravit, jak budete potřebovat. Takže vlastně tím někam nalepeným vypínačem můžeme si potom vybrat a ovládat v podstatě cokoliv. Jakýkoliv světlo, jakýkoliv ten koncový prvek. Určitě. A v úvozovkách ten počet není ani omezený. Jo. Nahrazuje to standardní schodišové vypínače, že z jednoho místa ovládáte více světel, odcházíte z domu, vypnete všechny osvětlení v celém domě bez toho, abyste se dívali. Jo. Nebo zaovládáte centrálně žaluzie v celém domě. Jo. Takže nahrazuje to v podstatě všechny systémy v tom domě, dostanete do jednoho vypínače. Docela jsme si tady vyhráli s bezdrátovými vypínači. Což bylo docela fajn řešení, nejenom z toho důvodu, že to třeba umožní efektní stmívání v podstatě všech svítidel, které tady nově jsou nainstalované, ale ono nám to taky ušetřilo spoustu času, protože k těm vypínačům najednou nemusí být žádný vedení. Ten vypínač lze libovolně pověsit kamkoliv, kde ho potřebujete, což bylo pro nás prostě úžasně efektivní. Já bych to hodil asi na střed toho pruhu. A na osu světla. A osu světla, přesně tak. Jo. Tak vezmem. A kde ho máme? Jo, počkej. Vidím, že zrovna měříte. Jo, díky. Akorát vám nesu ten poslední. Vezme to se hodí. Nalepíte si ho? Nalepíme. Já jsem teda pořád trošku nervózní z toho, že tam není ten drát. Takže jsem, vidíš jo. To? Tam růžek jsem tam nakreslil. No. Tak lepím. Tak a hotovo. A zkouška. Yeah. Hezký. Tak když to krátce zmáčknete, tak se vám to zapne na 100%. A když to budete díl držet, tak se vám to bude pomalu stmívat. V okamžiku, kdy to pustíte, tak se to jako zastaví.